Vítáme vás zde v Zámecké jízdárně na přednášce pořádané základní školou u školy. Národ, který nezná svoji minulost, je odsouzený opakovat. Přesně tuto větu pronesl v předvečer druhé světové války Winston Churchill. Muž, bojující proti Hitlerovi a nacistické části tehdejšího světa. Často tak naši učitelé dějepisu zahajují své hodiny, aby nás motivovali k ještě lepším studijním výsledkům. Avšak ani ten nejlepší učitel nám nedokáže předat osudy obyčejných lidí, našich předků, jež byli součástí historie a bez kterých bychom tu dnes nebyli. Proto nás velice těší, že žáci druhé základní školy pod vedením paní učitelky Míkové pozvali ženu, jejíž osud je pevně propletený s podstatnými událostmi české historie minulého století. Dámu s hlubokým příběhem, jejíž život poznamenal koncentrační tábor Osvětim, následný útěk z pochodu smrti a ztráta celé její rodiny. Ani po návratu do poválečného Československa jí osud nepřestal klást překážky do cesty. Kvůli své víře byla pro komunistický režim nepohodlnou osobou. Je nám velkou ctí, že zde nyní můžeme přivítat paní Eriku Bezdíčkovou. Tím, že jsem se narodila v Žilině, do rodiny takové středně stavovské, měla jsem velice pěkné dětství, a pak začaly platit norimberské zákony, pak došlo k prvním transportům Židů ze Slovenska, to bylo v roce 1942, z Popradu bylo odvezeno 2000 mladých děvčat už do Osvětí. Byl tehdy velice silně podporován tehdejším válečným průmyslem, který ani po první světové válce neztratil své zázemí. A tak si mě ho podporoval, že on mohl slíbit práci. V Německu byla velká nezaměstnanost a on přišel s plánem, že bude stavět dálnice, silnice, uspořádal mezinárodní sportovní hry, kde se vlastně představili jako veliký demokrat, který zve do Německa sportovce ze všeho světa, jenomže to byla taková zástěrka, protože v roce 1938 došlo k prvním pogromům, takzvané křišťálové noci. Tehdy příslušníci SS zapálili synagogy po celém Německu a všechny obchody, které patřily Židům, měly rozbité výlohy a ty střepy se vlastně třpitily v plamenech těch synagog, odsud název Křišťálová noc. Tehdy bylo taky zatčena spousta židovských občanů, židovští lékaři už nesměli vykonávat svou praxi a Židé vlastně byli odsouzeni jako osoby třetí kategorie k vyhubení. Některým se podařilo různými cestami dostat se ještě do zahraničí, to byli většinou ti, kteří měli peníze a mohli si zaplatit takzvaný affidavit do Ameriky, ale to gro těch Židů byli normální lidé bez nějakého velkého majetku a ty byli pak vystaveni vlastně celé té nenávisti. Přišla s oholenou hlavou a plně teda oblečená jak malá maškara, protože tehdy už
Němci neměli dost těch pruhovaných šatů, tak z šatů od lidí z transportu, který přišli v Itálii, libovolné cokoliv, a já jsem dostala večerní šaty a byla jsem malá a hubená a byla mi příšerná zima, protože Osvětim je hrůza, tam neustále fouká vítr, prší a ta země je blátivá. A na místo bod jsme dostali dřeváky, které byly další trápení, protože zapadaly do té blátivé půdy a všichni jsme měli hrozné rány na nohách. Ale nemít boty by bylo znamenalo konec. V lágru byly každý den apely. Oni nás neustále počítali, aby zjistili, jestli někdo nechybí, neutekl, protože pak se vyhlásil okamžitě alarm, pustili se psi a hledali se ti, kteří se pokusili o útěk. Že mě zažene zpátky a ten Němec řekl, nechte jít. A tak vybrali ještě další děvčata, bylo nás celkem 80 a odjeli jsme zase v Dobičácích do Mecklenburska, kde byla továrna ve městečku Genshagen, Daimler, Benz, Werke, letecké motory. Mě tam oslovil takový starý mistr, který mi ráno vždycky nosil půlku brambory nebo kousek chleba takhle v ruce, aby to nikdo neviděl. Když jde pět děvčat a ty na kraj nespí a ty dvě uvnitř, takže můžou spát a ty nohy jdou a pak jsme se střídali, protože jsme neměli moc představek. A pak jsme jednu měli a bylo šero a v dálce byla taková bouda a ruka mi říkala, víš co, já už si sednu, já dál nejdu. A já jsem říkala, podívej, tam je takový dřevěný domeček, budeme se plazit. Když to zjistí, tak nás zastřelí, ale když si sedneme, tak nás zastřelí určitě. No a doplazili jsme se, a to už vidíte z toho filmu, nevím, jak dlouho jsme tam ve sklepě toho tebouky byli, a pak přišli Rusové. Věřím, že nikdo z nás na vás nezapomene, že jste v nás zanechal nesmazatelnou stopu. Naše děti určitě nezapomenou na vaše vyprávění. V mnohých z nich váš příběh, se kterým se ve škole seznámili, vzbudil zájem o historii. Věřím, že už nikdy nebudou lhostejné osudy lidí, které trpěly, anebo třeba právě teď trpí válkou. Jsem přesvědčená, že jenom když mladí lidé poznají dopad historických událostí právě na konkrétních příbězích jednotlivých lidí, pochopí, získá pro ně historie konkrétní rámec, konkrétní reálnou podobu. Pak budou schopni vyvarovat se chyb, kterých se lidé dopouštěli kdysi. A právě proto vidím ten hluboký smysl v dnešním setkání. A ještě jednou vám za něj moc a moc děkuji. A tady přijměte prosím kytičku jako výraz poděkování za něj. A dovolte mi, abych vám jménem nás všech popřála hlavně pevné zdraví a už jenom všechno dobré do dalších let. Já vám děkuji.